Takže jak jsem slibovala, máme tady to druhé pokračování, a mám tady teda to druhé video a dnes si udělám visačku. Budeme si dělat visačku ve stylu jakoby Halloweenu, mám tady takovéhle hnědé barvičky. Můžu vám tady od stíny takhle ukázat. Takhle. První je 103 Potato Brown, 278 Terra Stone, 97 Rose Beige a 245 Barn Red. Barn, yes. Takže tyhle barvy. Mám tady foil flakes, jak se tomu říká. Foliové vločky. Potom Memento Impressions, tady ten, že všichni víme. Potom máme, že sprejček, štětec, akrylový blok a naši visačku a můžeme začít už rovnou teď. Takže začnu tím, že budu mít kapesničky na utření. Takhle si to dám a teď to třeba takhle. Tak. A je to úplně jednoduchý. Vezmu si nějakou barvičku, mám Aquamarkers, mám akvarelový fixy, nanesu barvu na akrylový blok, našplíchám a takhle. Mám tam málo barvy, teda tady, že takhle to nevypadá úplně dobře, ale nevypadá to zase tak hrozně. Tak, teď si vezmu třeba tady tuhletu. Tady dáme barvu. Nastříkám to. Takhle. A. Takhle. Hezky pěkně. Ještě, aby se to pořádně. Teď tam přidáme hezky oranžovou. Smíchávám tam halloweenský barvy, protože za chvíli je Halloween a já chci být taková Halloween. Chci mít prostě, když půjdu něco tvořit, abych měla někde prostě něco, co mi připomíná Halloween, protože za chvíli fakt bude. Tak, zatím to vypadá takhle, ty oranžový tam není moc, takže ji tam klidně přidám. Klidně můžete, to taky není špatný nápad, že můžete jakoby přidávat na sebe stejnou barvu. Ono se s tím nic nestane, že jo? A vůbec tomu neuškodí. Takhle dám pořádně na roh. Tak, takhle se vezmu tady tu poslední hnědou. Tady to se mi hrozně líbí. Takhle udělám, že jo, tohle klasička. Když tam máte málo vody, tak se to blbě otiskuje. Tak, a takhle to může stačit. Už to stačí. Já to ještě jednoduše otřu. Tohle budeme ještě používat. Dám si sem akrylový blok. Barvu zavřu. Tak. Teď začnu, že si udělám okraj. Víte co? Tohle uděláme okraj. Vezmu si tady ten Memento. Takhle. Tam naberu štětec. A začnu dokola. Tak, kraje už mám hotový. Teď ještě takhle naberu trošku toho ingoustu. A teď to nemusíte dělat, ale já se vždycky trošku takhle, abych měla zatmavený tadyto, protože kde je ta bílá, ona se mi s tím celkem dost tříská. Takže ji tam takhle přidám.
A můžete to rovnou takhle otřít. To bude mít takový efekt, jakoby, že to je spálený, dalo by se říct. Klasický. Mně se to docela líbí. Takhle třu po papírek. Tak. Teď. Co teď, že jo? Co teď uděláme? Dáme tam takovou krajku. Dám tam tuhle krajku. Dáme dolů krajku. Tak. Takhle. Teda trošičku kratší a to nevadí. A krajku se opět obarvíme a tentokrát vezmu tady ten Windflower, nejoblíbenější barva Ingoustu. Ten taky neberu. A krajka se dá krásně chytnout. Krásně se chytá. Jestli vám to nepůjde na štětec, můžete udělat tu nejjednodušší techniku. A to je vzít Ingoust, přetlačit, vzít a máte hotovo vlastně. Tohle je celý postup, jak se obarví krajku. Jestli máte třeba barevný Ingousty, použijte ty, ale já mám ráda tyhle, tady tu barvu. Čím lepím krajku lepím většinou rollerem. Použiju tady ten Kokuyo, nevím. Prostě nejoblíbenější taky. Přejedu to třeba 3krát, protože takhle máme krajku. Sem dolů bych něco nalepila. Nalepíme sem nějaký ošipásky. Použiju tady tuhle nějakou prostě. A dáme sem, teď dělám pozadí, takže sem dáme nějakou, co tam dáme? Tohle tam nebudu dávat. Dáme tak. Ještě tady mám nějaký určitě, použiju tady třeba tuhle. Tak. Takhle. Takhle. No, jakoby. Máme to a teď tam můžeme, dáme tam nějaký obrázek. Přidám tam nějakého motýla. Takže já mám tady takovou prostě obrovitánskou krabičku. Takovouhle obrovitánskou krabičku, ve které jsou všechny moje poklady. Takhle to vypadá. Tohle je moje krajka. Krajka, jasně. Víte co? Mám tady spoustu motýlků, ten se nehodí.
modrá to je ještě horší tam dávat. Jen to se mi nějak nepáčí. Mám tady tohohle a tohohle motýlka. Tady je moje vysačka, že bych je... Tady ten se tam docela hodí. Ale... Tady ten psací strojek. Bílá se totálně tříská. Mohla bych ho sice obarvit, ale nechce se mi. Přijde mi to zbytečné. Takže že bych tam dala nějak. Jo. Se tam hrozně tříská. Já vůbec nevím. Hele. A pak tam přidáme něco. Jo. Nebo hele. Ne, tenhle. Přidáme tam ještě nějaký maličký něco. Přidáme tam třeba nějaký knoflík tam přidáme. Knoflíku mám spoustu. Knoflíku mi je dost. Takže knoflíku mám taky pořádnou zásobu. Ozdoby pro žurnál se nazývají efemera. Malý ozdoby pro žurnál se nazývají tohle je efemera. Tohle je efemera. Tak. Jdeme na to. Teď se navězem. Mám tady všechny své knoflíčky. Jsou buď to nějaký zajímavější, nějaký třeba obyčejnější. A já tam chci něco. Uděláme si prostě a nějakou koláž. Než začnu tím, opět naberu Pringles a všechno tohle obarvím. Protože ta bílá se tam tak strašně tříská. On ten motýl je sice jako růžový, ale když se na to podíváte, tak tady se prostě vytvořila z té hnědý a asi i z té oranžový prostě ta trošku taková lososová. Mně to teda přijde jako lososová. Akrylový blok si dám na stranu. Ne. Můj ingoust. Haló. Že já si to tady nejdřív tebe pak jako dám kam? Jo, tak já se vem, no. Takže použiju opět svůj roller. Takhle dáme ještě. Takhle to trošku vykukuje. A jestli se vám prostě někdy ten žurnál nepovede, tak se vůbec nic neděje. Kolikrát mně se to nepovedlo. A vůbec mi to jako potom nějak... Samozřejmě na začátku jsem byla naštvaná, že jsem tam dala tolik těch věcí a vlastně jsem to potřebovala úplně zbytečně. Takhle. No. A teď tam přidám ten knoflíček. A možná tam přidám jeden větší a jeden tvrdavej.
To se k tomu tříská. Mi málem spadl mobil. Doufám, že všechno vidíte v pohodě. Mám ho asi. Že bych je... Ne. Tohle je taková červená. Potřebuju hnědou. Je toho tady tolik, že tam snad nenajdu ani tu svoji barvu, kterou hledám. Nebo to ani oranžová by se s tím netřískala. Já tam nechám tyhle a prdím na to už. A sem dám tu malou. Takhle hezky. Jinak tohle knoflíky lepím taky rollerem, protože roller prostě na to drží. Uklidíme. A teď přidáme vločky. Vločky mám tady ty foil flakes, foilový folio. Jak se jmenuje? Foliový vločky. Patrně nefunit si na to, mít to trošku dál od sebe. Jo. Takhle. Ty lepím opět rollerem. A teď je nalepím sem. Takhle vždycky na to trošku. Vždycky se z těch velkých kousíčků stanou malý a potom to vždycky musím ale vyklepat, protože tady z toho je hrozný binec. Jakože fakt hrozný. Hrozně to tady všude lítá. A ty kousky, které jsou trošku zatvrdý, nikdy nedávejte zpátky, protože pak se to zničí. A fakt to pak už není dobrý. Tak. Dáme ještě. Vždycky takhle přito a potom takhle. Teď se mi odlepil knoflík. To ale vůbec nevadí a teď mi spadly oba dva do koše. Tak ale tohle vadí. Jenom zatím moje vysačka vypadá takto. Teď mi spadl do koše knoflík a já fakt to nemám náladu toho hledat. Takže zkontroluju koš, mám teda zatím jenom tady ten. A nalepím ho sem. Takhle se to nalepila několikrát.
snad bude držet. A naposledy tam dám tady teď jsem se do toho úplně nafonila. Tak. A už nám to funguje, už to máme dobře. Tak. Opět se nám tady odlepuje něco. Tak, zavírám. Už to zase vylejzá. Už zavírám a už to nebude takový vinec, doufám. Tak. Teď dělám poslední věc a to, že si takhle kraje tohle. Tohle samozřejmě nemusíte dělat, jenom mně se to prostě líbí víc. Můžete to samozřejmě udělat i inkoustem. Já jsem to inkoustem jako už dělala, ale nepřijde mi, že to moc jako něco udělalo. A takhle mám rezervu, že to tam zůstane. A nemá to žádnou prostě, vidíte, jako klidně takhle obtáhnu. Tak. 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 Nevím, no. Jste dobrý nebo ne. Přidám tam možná ještě jednu věc. Ještě to pořádně naberu. Teď jsem to docela pořádně nabrala. Pozor. A uděláme vidíte, ono to je prostě černý. To se mi líbí. Já to začnu tady uklízet. A jako poslední věc, tam dáme ten, jak se tomu říká, provázek. Provázek ustřihneme. Tak, vždycky udělám tohle. To mám takový ten uzlík, takhle to vždycky přeložím. Prostrčím to tou dírkou. A teď vezmu ten konec. Prostrčím to tou dírou. A tahám. A pozor, aby se vám to tady neroztrhlo. Můžete udělat mašličku, klidně. Když to máte delší, já to samozřejmě, že delší nemám. Takže já mašličku neudělám, ale prostě víte co. Takhle to vypadá. Tohle je naše pisačka. Mně se i docela líbí. Není nejlepší samozřejmě, ale zase není nejlepší. Takže nechám vám tady tu visačku chvíli. Jste se na to podívali. Tak, foil flakes tady mám. Tak, teď máme vzorník. Mám tady všude bordel. Tohle je můj krém na ruce, nejoblíbenější
od User Share. Takže můžete to takhle, vlastně je to skoro ani neprosáklý. Jsou tam maličký takovýhle ty jako ťupky. Koukejte, se to zaostřilo. No. Prostě takový malý tyčičky. A tady ten roller je na druhé straně. No. Takže máme tady krajku, máme fixy okolo, ingous, tady ty foil flakes, maličkou koláž, knoflíček, mám obarvenou krajku pro vázek, udělaný ingous tady, takže jako, myslím si, že to je i docela dobrý. A teď vezmu kameru, takže mi napište, jestli budete chtít třeba zítra part 2 nějaký. Mně se to teda docela líbí, jako, krajka je obarvená hezky. No, takže to bylo naše video, moje první video a mějte se hezky. Ahoj!